Okay. Dělá se jeden. A tam sparring. Tady ten. Schapelíka nebo skla nebo s nějakým ohnitým nábojem nebo co je. Schapelé, no. A tam svůj jednou křetovku. Tady tu. Bejsku tam skropu. Skropu. A prostě jsem si je musel koupit. Já jsem nejvá. A jsem kupoval skropu jablonce. To je takový jako skejto s týtvorej jako takový raperský oblečení. Takže bráci do klubu, na street, jako naježdění do parku, do skateparku. Bych řekl to, já jsem se tak neměl tady. Vezměl a tady, já jsem teďka na své. A to je jako se bude mě kelsek, já jsem tady na lavice a kousek bude mě kelsek a tam bych si mohl koupit třeba nějaký dobrý pití. Jinak děti tam moje hřištěnáčku, jen tam to hraju. A lidi, až se vrátím domů, tak mám připravený nějaký track, co budu skládat. Bude se jmenovat Druhý mozek. Jo, tak Druhý mozek. Tu bude nějaký tam rekord zas. A... takže... já ještě budu dokončovat. A nevím, to točit tu dvě. A ten točit dvě...